Ve dnech 8. a 9. dubna se uskutečnily zápisy prvňáčků do hradeckých základních škol. S kamerou jsme se podívali do základní školy Josefa Gočára, kam s maminkou přišla k zápisu i malá Emma. Budeš chodit do školy, chci se zeptat, jestli se těšíš a jestli už něco třeba umíš. Těším se. A umíš třeba už poznávat barvy? A nějaká čísla? 1, 2, 3, 4, 5. Ještě před samotným zápisem se dětem věnovali starší žáci, kteří jim ukazovali, co se ve škole budou učit. To je slabikář, tady se budete učit prostě jakoby písmena říkat, že tady je třeba lau, ra. Jo, takže řekneš lau a pak ra. A pak už děti absolvovali zápis, kde museli prokázat určité schopnosti. Tam vlastně prokazují nějakou sebeobsluhu, barvy, jestli znají čísla, jestli znají písmenka. A samozřejmě nás zajímá, jestli do té školy těší. Zjišťujeme samozřejmě případně nějaké logopedické vady a podobně, na co vlastně by byl čas ještě odstranit do toho 1. září, než přijdou do školy. Budoucí prvňáčky přišel do školy podpořit také primátor města Hradce Králové Alexandr Hrabálek. Před 2 lety, s ohledem na pandemii onemocnění COVID-19, byly spuštěny elektronické formy zápisu, které se osvědčily. Pro rodiče to znamená zejména úspora času a administrativních úkonů, které dříve musely být prováděny přímo na místě. Ano, ono se to osvědčilo a lidé si na to zvykli, takže to elektronické přihlašování funguje, školy si to pochvalují a velmi, velmi jim to usnadní práci. Jak jsem viděl, tak potom skutečně zbývá spousta času na to, aby se učitelky věnovaly těm nadcházejícím prvňáčkům, aby prověřili jejich znalosti a hlavně laskavým přístupem zbavili strachu ze školy. Letos město také připravilo zápis do prvních tříd pro děti ukrajinských uprchlíků. Konat se bude 10. června od 14 do 17 hodin. Samozřejmě zase je to úplně stejné jako při tom zápisu našich dětí. Zatím nevíme, o jakých číslech se bavíme, jestli to bude jedno dítě, 5, 10, nebo jestli jich přijde na tu školu ještě víc. A tam vlastně existuje dohoda se zřizovatelem, že se to bude řešit v návaznosti na obsazenost škol českými dětmi a budeme se potom snažit se k tomu nějakým způsobem postavit. Samozřejmě stále se držíme filozofie, že bychom chtěli ukrajinské děti do tříd doplnit, ale nevytvářet žádné skupiny samostatné, aby se ty děti neseparovaly a aby se vlastně co nejdřív naučili česky a naučili se fungovat v tom českém prostředí. Město Hradec Králové je zřizovatelem 17 základních škol. Letos se nám hlásí 900 žáčků do prvních tříd a my a všichni ředitelé škol doufáme, že se nám vejdou do našich škol tak, aby se prostě vešli, protože v opačném případě vyvstává dost velký problém pro ředitele škol a pravděpodobně někdy dochází až k losování žáků, kteří do svých spádových škol budou patřit. Tak my máme přání, jako každý rok, aby jsme zapsali 3 první třídy s nějakým rozumným počtem dětí a samozřejmě pokud by nastala situace, že dětí bude víc, tak se budeme snažit i vyřešit ku prospěchu dětí a rodičů samozřejmě. Do prvních tříd hradeckých základních škol se letos přihlásil obdobný počet dětí jako v loňském roce. Do školních lavic by tak mohlo v září usednout zhruba 900 prvňáčků.